Tohle je 4. díl, co maluji zvířata do mé zvířecí encyklopedie, dokud ji celou nezaplním. A dnes je to nádherný hlodavec, a to veverka obecná. Základem každého obrázku je skica, u které se popravdě snažím strávit co nejméně času. Nevím, jak to máte například vy, ale pro mě je nejlepší část tvorby to oživení pomocí barev. No a první obrázek je namalovaný pomocí grafitových pastelek, které se dají nádherně rozmývat vodou. Pastelky samotné zanechávají opravdu tmavé tóny, ale po aplikaci vody dostanete kompletně jiné odstíny. Snad ani u jednoho dílu nechyběl akvarel a zde nesmí chybět už vůbec, poněvadž akvarelem jde celkem slušně zachytit pravý, zrzavý až hnědý odstín srsti veverky. Poslední obrázek je dělaný suchým pastelem, který tu ještě nebyl. No a úplně mě nedošlo, že takovýhle hladký papír a suchý pastel nebudou moc kamarádi, takže jsem ho nakonec rozmyl vodou a získal celkem zajímavý výsledek. A teď už mě zajímá jen jedna věc. A to, jaké zvíře bude příště.